jsou tajemná místa, kam lidé chodí za zábavou. Zábavně se bát. Strašit. Ale nikdy. Tu něco strašného vystraší je. Pražský Fírhaus se sídlem ve Vodičkově ulici vedle paláce Lucerna patří k nejstrašidelnějším podnikům v Evropě. Tento bar nejen, že podává drinky, ale též i své hosty straší všemi možnými prostředky od rekvizit po k tomu najaté herce. Jenže od jisté doby něco začalo strašit samotné zaměstnance. Stalo se mi, že jsem přišla do práce a barmanka nahoře byla totálně vyděšená, tvrdila, že mě slyšela ze zdola křičet, ale to nebylo možné, protože jsem právě do té práce přišla a nebylo to poprvé, kdy se něco takového stalo. Moji kolegové mají spoustu zkušeností s tím, že slyšeli své jiné kolegy i v době jejich nepřítomnosti. Červenec 2018. Po měsících plánování a vyjednávání jsme konečně na místě a rozestavujeme techniku po podzemní části podniku, kde se nachází hororová expozice plná starých artefaktů z různých starožitnictví či strašidelných míst. Jak tyto předměty dokáží působit na člověka? A co nám během noci zaznamenají přístroje? Jsme na místě, které se snaží působit okultně a vyvolat v lidech strach. Zůstalo tu něco z těch mnoha vystrašených lidí? Nebo nějaká věc sem dodala další, skutečnější dimenzi strachu? Bereme přístroje a jdeme hledat odpovědi. Začíná tak první fáze energetického měření za běžných podmínek, kdy je podnik Fírhausu otevřen. Co nám realita ukáže? Tak tady v této místnosti se pohybuje miligausty okolo žádná celá 5, žádná celá 6 do momentu, než se přiblížíme opět ke krabičce, kde už to začíná skákat 18,4, 51,8 miligaus 19, takže tady se to opravdu pohybuje ve vysokých číslech. Hodnoty miligauss, o kterých nyní mluvíme, jsou tak vysoké, že představují minimálně zdravotní riziko pro ty, co zde tráví delší čas. A můžou být i vysvětlením pro některé strašidelné prožitky, co zde herci zažívají. Zkoumíme ale dál.
nám to zase skáče na 10. Aha. Zase prokostřená vzduchotechnika. Teplotně jsme tady v pitevně na 19 stupních, co se týče odrazu teplot od pevných předmětů, tedy od kachliček, pokrytých umělou krví. V tomhle prostředí v této chodbě je to okolo žádná celá 9. Pořád stabilně. Žádná celá 8. Tak, jsme v místnosti, kde je vzduchotechnika, tady racionálně tu bude vyšší teplota, neboť kvůli vzduchotechnice samozřejmě to tady bude více zahřáté, což se mi potvrzuje i na přístroji, který má 20,8, který mi ukazuje odraz teploty od zdí 20,8 až 20,9 stupňů konstantně. Od plastu je to teda víc tady samozřejmě, ale od zdí je to o 2 stupně nižší. V těchto prostorách se drží hodnota mezi žádná celá 5 a 1,0 mg, což si myslím, že je v normě. Tak v této fázi výzkumu jsme zjistili, že K2 začala pracovat, co jede do vyšších diod, jenom díky tomu, že je tady špatně udělaná elektrika a vykazuje nám samozřejmě tím pádem vyšší hodnoty, než by měla. Ukáž, se na to podívám ještě ze svýho. Vidím tady, že mi tu ten přístroj jde do 4 až 6 mg. To neodpovídá tomu, co naměřil tady K2 metr, který ty výchylky má až tuším skoro do 20 mg. Tady tento přístroj je kalibrován jinak, nicméně zaznamenává ty výchylky taky, ale ne tak silně. A kam až to sahá, jak daleko od toho místa? No. Okolo 30 cm od zdi. Už jdeme na 10 mg. Takže v podstatě moje hlava to zasahuje třeba? Takže v podstatě ano, je to na úrovni tvé hlavy. Jo, takže i samozřejmě nižší osoby si budou mít blíž ke stěně teda, blíž ke stěně. Hele. 6, jo, v téhle fázi už mi to měří 6, se. Ano. Jo. Dobrý. Přesuneme se ještě vedle. Tady přicházíme do místnosti, která je plná fotek mrtvých lidí. Většina lidí z tohohle místnost popisuje jako tu nejdepresivnější. Jak kvůli fotkám, které se na vás dívají, tak zkusíme právě, jestli to je zdůvodněno i K2 metrem, v běžném prostředí teda. Tak. Ona sama nebo místnost sama o sobě už nám jde do nějakých 10 mg. Je to asi, nebo určitě způsobeno právě momentálně nahozeným hlavním vypínačem, který, jak je vidět, úplně rozsvítí K2.
A v blízkosti toho hlavního vypínače je opravdu to záření dost silný. Ukáž, já se podívám na to ještě, jak to vypadá s tímhle. TM191 tady zaznamenává výkyvy v rámci desítek, tady to překračuje tuto kalibraci daleko za hranice toho, co dokáže znamenat K2. Tady vidím hodnoty i 40-50 mg, to znamená vysoce nadlimitní, co se týče pobytu v těchto prostředí, dokonce v jednom místě mi to skočilo i nad 100. Do vzdálenosti zhruba takových necelého půl metru. Elektromagnetismus zde díky elektroinstalaci za běžného provozu doslova září v hodnotách, které dávají racionální odpovědi nejen na celou řadu subjektivních prožitků, ale i na záhadné výpadky proudu. Stalo se i to, že jsme měli prohlídku, na které byla jedna holčina a nám se podařilo tu holku opravdu hodně vyděsit a ve chvíli, kdy jsme na ní sáhli, tak ona zavřeštěla strachy a v tu ránu se vyhodily celý pojistky. Nebyl to zcela jistě úmysl místních majitelů, ale díky špatnému elektrickému jištění zde vytvořili ještě depresivnější podmínky, které hlavně citlivějším lidem mohou přinést o to hrůznější prožitek z celého tohoto prostoru. V podstatě, pokud zde budete delší dobu, nemusí zůstat jen u deprese a špatných pocitů. Může vás zde rozbolet hlava, přepadnout vás pocit vyčerpanosti, můžete začít trpět bludy nebo vzácně i halucinacemi. Při pobytu i víceletém by vám pak mohly hrozit některé typy rakovin. Zatím tedy nám výzkum dává celou síť racionálních vysvětlení na zde pozorované jevy. Co když ale i tak zde může být nějaká paranormální příčina? Druhá fáze výzkumu začíná a s ní i pokus o kontakt něčeho či někoho inteligentního. Budeme úspěšní? Tak Kamile, jdeme tady ke skříni, která je údajně ze skutečného strašidelného domu. Co mě ale štve šíleně je to pípání, prosím tě, nejde vypnout? To nejde bohužel, protože to je server a ten nám bude pípat celou dobu. Aha, tak bohužel. No tak zvuk tady nahrávat nemůžeme pro vyšetřování z toho důvodu, ale nicméně legenda, kterou mi sdělili tady z baru, tkví v tom, že jde o skříň, která je opravdu ze strašidelného domu a s obsahem, který je z různých starožitnictví a plný různých strašidelných rekvizit. Údajně ta lebka, co je tady, má být i skutečná. Co si myslíš o tom, Kamile? No, vypadá, že by to mohla být skutečná. No i ty otvory. Pokud je to jako napodobeně, tak velice zdařila. Já dokonce si myslím, že tady je fakt skutečný a jenom to dokresluje tu bizarnost, kterou tenhle podnik jako se snaží jako vyvíjet a na čem zakládá svoji propagaci. Posudek, ať si udělá o tom každý sám. Nicméně nemyslím si, že pokud ta skříň je opravdu z nějakého strašidelného domu z 19. století, tak si nemyslím, že všechny součástky jsou z 19. století. To mi nepřijde. Ano. Myslíš? To už si myslím, že je komunismus. Ten měl taky takovýhle výlisky v tom skle, to jsme měli za mladá. Takže spíš komunismus, no. Tak jo, půjdeme za Míšou dolů. Pojdeme. Nacházíme se 2 patra pod zemí a právě proto, že tady není signál, rozhodli jsme se vyzkoušet PSB 7. Je tady někdo s náma, prosím? Můžete nám říct své jméno? Jste muž anebo žena? Můžete tady pohnout s nějakou z těch panenek? Můžete se
nějakým stylem vyjádřit, můžete udělat nějaký rámus. Máte nějaký vztah k těm panenkám a medvídkům? Byly to vaše hračky? Znáte jména těch lidí, kteří sem ty hračky přinesli? Když jste rádi strhávali ty panenky, můžete to pro nás udělat taky? Baví vás to strašit ostatní? Tak už jo, tak jsme tady. Co tady? Co tady? Tvoje samota. No, místnost působí opravdu strašidelně. No vidíš, myslela si, že to nezvládneš a nakonec to zvládla sama. Jo, mám za sebe velkou radost. Co zvuky? Co zvuky? Opravdu jsou slyšet zvuky ze vzduchotechniky. Aha. S tím mají problém. Tímhle rourama asi vedou nějaký zvuky, nebo určitě vedou nějaký zvuky, protože to je slyšet jak slabý údery, nebo jako kroky od někud, netuším odkud. Vaše kroky jsou slyšet od spodu. Když jste přicházeli, viděla jsem, že jste to vy, jsou to opravdu slyšet kroky do podlahy. I od schodu? Je to slyšet, to není problém, ale tyhle ty zvuky jsou jiný, ty jsou vedený trošku, jako, nebo ne trošku, ale jsou vedený právě tím vrchem. Jo, takže je tam rozdíl v tom zvuku slyšitelný. Co PSB? PSBčko je tady opravdu mrtvý. Tady není slyšet nic jiného, jenom neustále dokola se opakující šum. Tak půjdeme. Tak odsaď možná půjdeme do jiné místnosti zkusit. Jdem. 3. hodina raní vrcholí a výzkum přechází do své poslední fáze. Ondřej Bezouška zkouší o samotě vyšetřovat v místnosti s Ouija tabulkou a postelí, odkud byly slýchány nevysvětlitelné zvuky. Není zde náhodou. Má již zkušenosti s vyšetřováním na takovýchto místech. Uvidíme, co zjistí tentokrát. Kamil s Míšou zatím procházejí bar. Byly zde slýchány podivné zvuky a samovolně se tu mají pohybovat židle. Jak ale realita obstojí s legendami? Potvrdí je, či vyvrátí? V tom nám pomáhá nejen náš racionální úsudek, ale i záznamová média jako IP a IR kamery. Ve Wirhouse máme spoustu rekvizit a různých hraček, které jsou opravdu staré. A jedna z těch nejstarších a nejděsivějších hraček tak je jeden plyšový medvěd, s kterým já mám opravdu špatnou zkušenost. Stalo se mi to, že jsem ho držela v ruce a do té doby jsem s ním žádnou špatnou zkušenost neměla. Přišla jsem do místnosti, zahodila jsem ho na postel, odešla jsem a za zhruba 3 sekundy jsem se do té místnosti vrátila a ten medvěd seděl uprostřed podlahy. Tak, máme okolo 4. hodiny ráno a jsem sám s tabulkou Ouija vedle místnosti s postelí. Té místnosti s postelí, kde slýchávají zvuky, jako že se tam někdo převaluje, jako že někdo tam stává, praskání dřeva. A tady místnost s Ouijou a stolem, rekvizitama strašidelnýma, kam jsme umístili tyto kostky, které vydávají zvuk, když spadnou, a zvoneček samozřejmě. Je tady s náma někdo, kdo mě slyší a může na mě zareagovat? Nebo zablikat tady na K2, přijďte ke mně, zařvěte na mě, nebo se dotkněte tohoto přístroje, toho zeleného světýlka, dotkněte se ho. Barmanka s barmanem nám vyprávěli o tom, že se tady pohybují židle.
Všechny židle jsou těžký, žádný táhla, že by tady byly nebo něco takového, tady nikde není. To není vidět, nějak není důvod, proč by se hýbaly. Máme tady kameru, IPR kameru a tam taky žádný záznam není o tom, že by se to hýbalo. Dole je ještě vzduchotechnika a to se šíří různé ty zvuky, hlasy, protože dole je to špatně učištění, ty trubky, třeba odpady a takovýhle a vlastně přes ně je slyšet to, co si na baru třeba povídají. Nebo kdekoliv, nebo v jiných místnostech, tak je dole krásně slyšet. Máte poslední šanci tady ke mně přijít. A co se týče té elektriky dole, tak tam to vypadá, že tam jsou nějaký bludný proudy a tudíž někoho může bolet hlava a takovýhle. Myslíš si, že Beata nám tady vyprávěla o tom, že viděl se tady holčinu, která se rozječela a v ten moment vypadly jističe. Myslíš si, že to mohla být shoda okolností, že šlo opravdu jenom o závadu na té elektronice? Dokážeš tohleto nějakým stylem nebo racionálně vysvětlit? Proč se tohle událo? Mohla to být shoda okolností třeba, nebo mohlo to být přepětí, taky to mohlo vypadnout, anebo to mohl být nějaký prýmař, protože ty jističe jsou někde jinde, takže mohl kdokoliv prostě klidně jen tak z legrace to vyhodit. Taková varianta taky může být, protože my jsme byli dole, nic jsme tam nezaznamenali. Pocitově taky nic, jedině maximálně pocitově začátek, kde jsou ty obrázky, tak tam to může působit na ty lidi prostě negativně. No. A jinak, když potom se člověk více rozkouká, tak už to není takový, protože fakticky je tam pojistková skříň a ta může dělat nějakou tu neplechu. Protože kousek, pár metrů odtamtud je zemnící drát, který vlastně vodí. Nebo tam jsou bludný proudy teda. Teď jsme právě slyšeli to cvakání, je to z kávovaru. To je další zvuk z kávovaru. To je další zvuk, který dokonce i vibruje. Výzkum ve Fearhouseu končí, analýza začíná. Od roku 2013 provádíme vyšetřování. V drtivé většině z nich vždy nalezneme sítě racionálních vysvětlení. Občas se ale zadaří zachytit něco nevysvětlitelného. Kam se asi zařadí Fearhouse se svými rekvizitami a hororovými kulisami? Již během výzkumu se nám podařilo racionálně objasnit celou řadu záhadných úkazů. Dokonce jsme i upozornili na nebezpečné elektromagnetické anomálie z elektrického vedení. To je úspěch nejen pro nás, ale i pro místní zaměstnance, kteří tu musí dlouhé hodiny pracovat. Pojmenovali jsme problémy a tím i otevřeli cestu k jejich řešení. Nicméně jeden záznam jsme dosud racionálně vysvětlit nedokázali. Nahráli jsme ho u Ouija tabulky v uzavřené místnosti v okamžiku, kdy tam nikdo živý nebyl. Úplně obyčejný zvuk, který bychom přehlédli, kdybychom v tu chvíli i díky IP kameře nevěděli, že tam původce toho zvuku být prostě nemůže. A o jaký zvuk jde? Jasné a zřetelné mňouknutí kočky.
Závěr z výzkumu je nicméně i tak stejný. Během času zde zkoumaného jsme nezaznamenali nic z pracovníků pozorovaných paranormálních úkazů. To neznamená, že se zde nevyskytují, jen jsme je v čase zde stráveném nezachytili. Naopak jsme ale racionálně vysvětlili jiné příčiny paranormální aktivity. Výpadky proudu a techniky díky špatné elektroinstalaci, která u jističů září do okolí nebezpečnými výchylkami v elektromagnetickém poli. Tak velkými, že citlivým jedincům může způsobovat zdravotní i psychické problémy, které mohou vést až k transcendentálním prožitkům. Nicméně i tak můžeme říci, že návštěvníci zde prožijí strašení a hororové zážitky. Bohu dík, snad ne od paranormálna, ale jen a pouze u mém štábu a herců, kteří sem dobrovolně přicházejí, aby v nás vyvolali tu praemoci všech emocí. Strach. Tak děkujeme za vaši pozornost až do samotného závěru a připejte si tu na nás, až půjdete kolem. Středověký pranýř, Kamile. Víš, čemu sloužil? Ano, můžeme to vyzkoušet. K trestání špatných provinilců. Tyjo, a ve velice nepříjemné poloze. Tak. Tyjo, v tomhle bych asi několik dnů nevydržel, maximálně tyjo, možná ani ne hodinu. Dobrý. Tak jo, tak já už musím. Čau. Hej! Ahoj. Tohle už mi něco mimochodem připomíná. A? A co já? Haló?